Ahoj všichni, já vás vítám u dalšího videa a bude to leden a únor 2016. No, já myslím, že nebudeme zdržovat a jdeme rovnou na to. Tak první věc, mám tady vlastně troje náušnice. Tady. Tak. Takové. A tady je takovýhle kamínek. Druhé náušnice jsou takový vlastně růžové, světle hodně. Takový jenom kamínky nebo kamínky jsou tam. A třetí jsou tady takovéhle žluté. Další věc, tu jsem teda si nekoupila, tu jsem dostala. A je to tady takovýhle přívěšek, to určitě, nebo většina lidí to zná a to svítí. A když tak já se omlouvám, možná jsem docela přesvícená, ale snad to nevadí. Potom mám tady dvoje pinetky, první jsou takový růžový a druhý jsou tmavě modrý. Další věc, tady mám takové skřípečky. Je tam vlastně neonově zelená, neonově oranžová, neonově růžová a neonově žlutá. Samozřejmě jsem to nekoupila jenom takhle, byl na tom ještě nějaký obal, ale ten nevím, kde mám a není k tomu důležitý. Další věc, tady mám sluchátka fialové. A jinak jsou bílé. A tady vlastně, nevím, jak se tomu říká, ale prostě jak to tady zapojíte do mobilu, tady. No tak nějaký to má prostě takovýhle tenčí a nějaký zase takovýhle větší. A k těm sluchátkům vlastně tady, když upadne tady to průhledný, tak se tam dá nasadit tady takový černý. On to asi nejde moc vidět, ale tak. Potom mám kuličku na nehty. Tady z té strany je takováhle tlustší. A tady tenčí. A tady je taková oranžovo-růžová. Potom tady jsou vlastně ty oleje do koupele. Jsou prostě takový měkký, já to nechci teď vytahovat. Je to strašně dokonalý. Pak tady mám jednu věc, kterou znáte asi úplně všichni. A je to EOS balzám. A je to nějaký, myslím, že medovej. Jo, medovej. A není to fake, je tady jako takhle. To asi nepůjde vidět. A tady možná trochu EOS je tam napsaný. Prostě já si myslím, že to znáte fakt všichni, ale výjimka, kdo by to nezná, tak prostě to vypadá takhle. Strašně nádherně to voní. Prostě dokonalý. To je vlastně teda, ne, není to všechno, ještě tady tohle tričko. Ani nevím, co je tam napsaný. Unicorn and Real. A další věc, to vlastně jsem dostala, to jsem si nekoupila. Tady tenhle nový mobil a je to Prestigio. Takový
já myslím, že k tomuto věci vědět nepotřebujete a tohle k tomuto videu všechno a čau!